Дурного. První patro přímě docela stačí. Pohled dolů je nepříjemný už odsud, hlavně skrz tohle. Je teda pravda, že na téhle už jsem byl, na támhle jsem nebyl. Říkal jsem si, že tam vylezu, ale vypadá, že tam ta mříž je zavřená. Nechtělo se mi to líst tam zbytečně. No, tak pora do druhého patra. Teď už to chce moc nekoukat do stran. Že je tady to zábradlí okolo. No to sice není stop pro záchrana, ale hodí se. Musím říct, že není taky prdel to vylíst. Už to prvým patře docela bolest. Člověk má tendenci držet se celkem křečovitě. Myslím, že ani dneska nepůjdu do toho třetího patra. Už tam téměř budu. Přece jenom z druhého na třetí je to trošku větší záhul. Respektive z prvního na druhý. Z toho druhého na ten třetí už to takový záhul není, ale už tady, kde jsem já, je podstatně víc cítit nejen ten vítr, ale i to, jak se opírá do celé té věže. A celá ta věž se samozřejmě naklání ve větru. Pro jistotu. Trošku odpočinku. Ten pohled dolů, řekl bych, že jsem tak ve 20 metrech cca. Už je tady cítit, že ta věž se naklání v tom větru. Sice jemně jsou to centimetry, ale čím vejš jste, tím méně příjemný je to pocit. Se nechci moc vystavovat. Tamhle vzadu vidím stát měšťáky, aby mě nezahlídli. On sem sice není zákaz vstupu, ale hádejte se s měšťákama. Respektive těžko říct, jestli se sem smí nebo nesmí legálně. Nicméně žádný zákaz tam není. Dá se sem normálně volně přijít. Samozřejmě nicméně, tohle dolů je příjemnej, samozřejmě tady fouká, musím být strašně vstřebný kamře, on fouká fakt hodně. Není to jako, že vychřice, ale samozřejmě ten vítr se opírá. Tady pode mnou ta nějaká kusá kolej Bránického nádraží. A vedle ní vede samozřejmě trať do Modřán a dál někam podél Vltavy. Praha 12 vlastně se roztahuje na tady tu stranu. Samozřejmě hned je vidět most Inteligence. Pod náma je Modřanská. A tamhle je vidět Vyšehrad. Podolský skály. Tamhle to už jsou
tuším Černošice nebo Radotín, jedno z toho. Tamhle samozřejmě vede Strakonická, před námi golfové hřiště, tamhle vede Vltava. Tak, já bych to přece jenom zkusil, to třetí patro. Jsem si trošku vydechnul. Se člověk dívá přímo do toho sloupu. Ten pohled není tak hrozný. Posledně, když jsem tady byl, tak si myslím, že ten vítr s tím hejbal víc. A to mě dost znejistil. Teď jsem se podíval nahoru a to jsem neměl teda. Jak říkám, je to fyzicky dost náročný. Není to jako prdel. Aha, to je žebřík, vylezete po žebříku. No a když něm máte po něm líst 30 metrů, představte si, že tohle je třeba 10-patrový panelák. Zkuste si vylíst na 10-patrový panelák po žebříku. Ono i po schodech to není prdel. Na tož prostě se táhnout nahoru po žebříku. Bolí vás ruce. Ale už jsem skoro nahoře. Nesmím to přehnat, protože musím jít ještě dolů. A samozřejmě v takovéhle výšce bez dodatečného ještění není jako třeba nic nechávat náhodě. A tím myslím jakože fakt nic. Tady když spadnu, tak jsem prostě v hajzlu. A samozřejmě když spadnu v tom žebříku, kde je ta zábrana, tak ještě mě to může samozřejmě zachránit, ale... No přátelé, tady se to hejbe hodně. Nevím, jestli je to na té kameře vidět, ale já normálně vidím, jak ta věž jde ze strany na stranu. Představte si, když jste třeba ve výtahu a začnete se hejbat do stran. No, a ta věž se hejbe i se mnou. Jak se hejbu já, tak ji samozřejmě rozhejbávám. Ono asi není potřeba se bát, že by tahle věž spadla kvůli mně. Nicméně fakt to není příjemný pocit. No, jsou tady starý reflektory. Já myslím, že ono to zkouší slepý. Že ty už jsou mrtvý dávno, jsou samozřejmě odstřižený. Oni asi kdyby se připojili, tak by fungovali, ale kdo ví. Tady je o něco lepší výhled. Je tady vidět líp na Pankrác, je tady vidět nádraží Braník. Ono možná, že se hejbu moc opatrně, ale ono to tady fakt se nepříjemně hejbe. Jo. Tamhle je cukrák vidět, krásně. Takhle se táhne Praha 12 do zádu. Tamhle někde slunce. Kurty pod náma. No, byl jsem tady je to pár let. A netroufnul jsem se na to třetí patro. A jako říkám rovnou, že upřímně mi to asi stačí. Teďka už jsem asi nepolezu. Ani na tu druhou. Výhled je tady pěkný. Je to... Jo, teď jsem se lektidí. Je to zajímavý. Malo by tady být zajímavý IRGO, nebo jak se tomu říká, nějaký takový ty vysílačkový závody. Tady by se možná mohlo pěkně vysílat. Hej, když je to fůdolí, takže zase na druhou stranu. Tamhle je vidět, tamhle je Barrandov za těma kopcema. Tamhle jsou barandovský terasy, krásně vidět, nevím jak moc na té kameře. Tamhle samozřejmě barandovský most vzadu, vodojem. Hezky letí dolů. Nechtěl bych letět s ním. No, Vltava teď je vidět o něco líp než z toho druhého patra. Je to pěkný výhled, je to zajímavý.
je to zajímavý si to konečně splnit. Trvalo mi to chvíli, než jsem se sem vypravil. Přece jenom, když se teďka podívám dolů, ten strach tam samozřejmě je. Jsem fakt vysoko jako nad zemí, jsem na sloupu, jsem tady bez jištění. Doporučuji samozřejmě bez jištění nikam nelíst. Ono je to samozřejmě zajištěný tou klecí, ale ta klec vám nezabrání letět dolů prostě, jo. Ta vás možná zpomalí, ale možná si o ní zaseknete nohu a tím se zabráníte, ale jinak jako... Je to pocit zároveň příjemný, zajímavý, jsem rád, že jsem tady, ale zároveň velice nepříjemný a jsem zároveň nerad, že jsem tady, protože je mi tu zároveň je to dobrý pocit, že jsem sem konečně vylez nahoru. Vláček jede do Modřan. Je to příjemný pocit, že jsem sem vylez konečně, ale tady nahoře to příjemný pocit úplně není, jo. Hejbe se to, jak se hejbu, hejbe se to ve větru, fouká tady samozřejmě hodně. A ta cesta dolů taky nebude příjemná. Nicméně, už bych měl vyrazit pomalu dolů. Takže kdybych se náhodou zabil teďka a někdo našel tohle video, tak aspoň ví, co může dát do zpráv. Hornbach tamhle vyrost. Jo. Tamhle ten kostel je. Kurva, teď nevím, Chuchelský kostel, tak tamhle Chuchle, to nejsou Černošice, ale Chuchle. Toho kostelu jsem kdysi byl. Tady takhle v celém tom lese je moc pár pěkných, moc hezkých geokeší. Tamhle nahoře, jak ukazuju, je přírodní zoo, mají tam nějaký rysy, víry, já nevím, další sovy a dravce a vlky tam mají, snad tuším, a takovýhle věci. Stojí za to tam vyrazit. Chuchelská zoo, možná to najdete podle toho. Nicméně, byl to tady hezký, výhled pěkný, nicméně začíná mi to být fakt nepříjemně a chce se mi jít dolů, chce být co nejdřív dole, takže jdu. Takže to byla reflektorová věž u nádraží Braník. Já vám ještě ukážu, jak to vypadá, když se kouknu dolů skrz ty. Je to nepříjemný, celá ta věž se hejbe, já teď budu muset se dostat na ten žebřík a pomalinku bezpečně se zesoukat zase dolů. No, ale z toho už nemá cenu moc dávat video. Protože když spadnu, tak stejně uvidíte jenom pád. I když byl by to hezký video na YouTube, jak jsem se zabil. No, člověk, když sem leze, musí s tím počítat. Bohužel. Tak jo.